Přiletěla jsem v 5 hodin 40 minut a zvláštně, že byla pořád tma, protože slunce vychází asi někdy teďka, takže po 6, protože Chengdu je mnohem níž než Praha. A tak je tady strašný vedro, je tady 26 stupňů, tak se tady asi upeču. O čínské kultuře jsem něco slyšela, ale taky něco jiného to cítit na vlastní kůži. Takže to jsem třeba nevěděla je, že Číňané mají menší takovou tu sociální bublinu okolo sebe, takže jim vůbec nevadí na mě šahat nebo se mě nějakým způsobem dotýkat, což je takové zvláštní. A také už jsem viděla smrkající Číňany, co házejí ty věci, co mají v nose na zem. Teďka si půjdu pro kufr. Je 6 hodin ráno místního času, je půlnoc pražského času, tak ještě nevím, jestli půjdu spát, protože jsem spala docela dost. Z letiště mám první zkušenosti s Číňanama. O Číňanech se říká, že jsou pořádní a že jsou řádní a že vždycky všude stojí ve frontě a že jsou hodní a tak tuhletu zkušenost já teda nemám, protože do mě pořád ve frontě strkali a předbíhali mě Číňanky, starý důchodky, některý byli oblečený v barevném oblečení. A potom už mám taky zkušenost s tím smrkáním na koberec, což byl velká legrace. Z letiště mě dovez ten Číňan se šoférem Číňanem, který neuměl anglicky, takže jsem řekla Shenzhen a doufám, že mi rozuměl. A v tom autě, ve kterém jsme jeli, byl na zemi koberec. 3 hodiny odpoledne místního času, 9 hodin v Praze. Já jsem se vyspala, jsem v krásném hotelovém pokoji, který je na mě až moc luxusní, za který platím 500 korun na noc, přičemž v tom nemám jídlo a těžko říct, jestli v tom mám internet, protože se mi zatím vůbec nedaří se spojit. Na letišti si mě vyzvedl Číňan, který měl na to, že je Číňan dobrou angličtinu, ale některé věci byly komplikované. Tak mi se vším pomohl mi vyměnit ty peníze, což bylo mnohem náročnější, než bych si myslela. Vůbec nikdo nemluví anglicky, kromě toho Číňana jsem neviděla nikdo, že by mluvila anglicky, včetně zaměstnanců školy, takže vůbec nevím, jak se s nimi budu domluvit. Teďka se s nimi chci domluvit, proč mi nejde internet, tak přijdu s počítačem a budu tam vymávat asi před očima nebo co. A taky byl problém s tím, že tady mají jiný zásuvky, takže jsem si musela koupit tohle. Z jedné strany se do toho strčí můj počítač a druhá je čínská strana, která se dá do zásuvky. Měnič na ty zásuvky stál strašně málo peněz, stál 28 juanů, čemu říká RMB, takže RBM, takže já vždycky slyším RMB. Mám pořád strašnou žízeň a budu si muset jít koupit balenou vodu, protože tady ta voda pitná není. Říkal mi to i Číňan, že když byl malý, tak mu máma řekla, že nemá pít vodu ze sprchy, protože jsem zapomněla, jak se řekne kohoutková voda v angličtině. Je tady strašný vedro, je tady strašný dusno, hrozně velká humidita a já jsem si samozřejmě přibalila tyhle ty šatičky a strašně moc větru. Právě jsem se najedla u pana Číňana, přišla jsem tam a Číňan divoce gestikuloval a něco mi říkal. Potom jsem ukazovala na nějaký věci a dával mi tam nějakou zeleninu, pak jsem ukázala na kuře a to zase říkal jako, že ne, tak nevím. Potom mi dal misku rýže a něco, co vypadalo jako vypraný nový žlutý ponožky a stejně to chutnalo. A tak jsem to jedla, byly tam nějaký věci, které strašně pálily, tak jsem nejedla, to byla asi nějaká pálivá paprika nebo co. A potom ta miska rejže, jak jsem si jedla asi půlku. A potom říkal, že mám platit a pořád mi něco vyprávěla. Já jsem nerozuměla ani slovo a tvářila jsem se tak. Ale jako jemu to asi nějak nevadilo, jak mi to pořád říkal. A potom řekl, kolik mám zaplatit a to já jsem nevěděla kolik, tak jsem mu, rozuměla jsem 9, tak jsem mu dala 10. A on řekl, že ne, a potom něco, a potom vytáhnul 50, potom to divoce měnil a nakonec mi vrátil 42. Tak nevím, takže jsem se najedla za 8x3,
18 korun jsem teďka měla v oběd. Jsem v místním supermarketu a zkouším, co to tady mají. A tohle to vypadá jako mléko v pytlíku. Je tam kravička. Všechno je tady s těma znakama. Takhle to vypadá venku. Je to hned vedle pana Číňana. A tady je spousta pití. Toto si myslím, že od někud znám. Mají tady dokonce i Fantu se znakama. Jsem v úplně pidi supermarketu a tohleto je rajon se sojovými omáčkama. Já si kupuju tohle. A kdybych si chtěla koupit rejži, tak to se takhle nebere. Večer možná ochutnám čínskou polívku. So now we are having a beer here with my Azerbaijan friends. And we are drinking beer, which is not really good, and eating something which is spicy, sugary and salty. In China.